Pojďte se mnou podívat se mi pod ruce, jak vzniká takový andílek na míru podle kyvadla. Tento je zrovna volná tvorba, nejdříve jsem vybrala barvičky, které by ladily, potom andílka a pustila jsem se do práce. Kdyby to byl andílek podle kyvadla na míru, tak to vzniká tak, že vlastně pomocí vašeho jména, datumu narození vyberu minerály, které potřebujete. Tady zatím vybírám jenom barvičky, s touhle trošku pochybuju, jestli se bude hodit nebo ne. No, jdeme na to. Zmateně se rozhlížím a beru si vlákno jak jinak než do huby. Andílek není dělaný na pružném materiálu, takže hodí se třeba do auta, hodí se do prostoru na nějaký váš oltářek, je to jedno, ale musí se s ním samozřejmě opatrně zacházet. Tento je ještě extrémně slabý v tom, že má v sobě pukaný křišťál, který je krásný, ale tím, že je pukaný mechanicky, má tendenci praskat, takže není ani pro kočky, ani na hraní pro děti. To už máme všechno vyzkoušeno. Ke každému andílkovi patří popis minerálu, aby si věděla, na co je zaměřený, ale samozřejmě dělám i andílky pro muže. Mimo to má každý andílek i vzkaz andělů. Tento vzkaz prochází skrze mě, jak jinak, a nikdy vlastně dopředu nevím ani, jak bude andílek vypadat, ani jaký bude mít u sebe vzkaz, protože každý andílek je originál, tak jako každý z nás. Tady už vidíte, jak mi to jde celkem pěkně od ruky, samozřejmě je to trošku zrychlenější verze, protože každý kousek má svůj čas, a kdyby to byl třeba andílek na míru podle kyvadla, tak u něj i vnímám to, pro koho je, co ten člověk prožívá, jaké má životní zkušenosti a jaké aktuální věci řeší, na jaké věci se ten andílek má zaměřit, s čím má pomoci. Tady už mám půlku za sebou, tvářím se radostně, ale vím, že druhá půlka mě ještě čeká, takže duck face a jdeme na to. U druhé poloviny vlastně stačí, aby jsem zachovala úplně stejný vzhled, jako má první polovina, což někdy bývá obtížné, protože někde dávám 5 korálků, jinde dávám 6, tam, kde jsou barevné přechody, takže to je taková práce hodně na soustředění, ale docela mi to jde, když takhle koukám na to video. Vím, že občas nějaká korálka odskočí, což vy nemůžete vidět, ale já to moc dobře zaznamenávám. Na závěr vám chci prozradit něco, co o mě asi nevíte. Andílky už nějakou dobu dělám, ale taky už se další čas podotýkám s třesem rukou. Tak nějak cítím, že to znamená, že andílky nebudu dělat pořád, ale dokud můžu, tak dělám. Tady si ještě uklidím, zkontroluju, udělám pár uzlíků, aby to pořádně drželo, a andílek bude na světě. Bude k mání na stránce Světlo v nás a vy mi prosím do komentáře řekněte, jestli se líbí nebo ne. Děkuju moc, ze srdce, Pája, Světlo v nás.